V minulém díle Putování po Peru jsme navštívili Cusco, někdejší hlavní město Inské říše, které se nachází v Andách. Jeho dnešní podobu sice vytvořili až španělští kolonizátoři, nicméně jedno z největších turistických center Jižní Ameriky i dnes přitahuje davy návštěvníků především svou inskou minulostí. Úchvatný je rovněž osobitý styl sakrální architektury koloniálního baroka. Tyto chrámy jsou však zpravidla vždy postaveny na zbytcích starých inských staveb. Inská říše jako hegemon moci v Jižní Americe netrvala dlouho, přibližně 100 let. Byla ale vrcholem časové pyramidy, která zahrnovala řadu předcházejících kultur, z jejichž jak technického, tak kulturního odkazu Inkové čerpali. Zbyla tu po nich řada stavebních památek. Ty, které se nacházely v těsné blízkosti Cusca, jsme navštívili v předchozím díle. Asi 30 kilometrů odsud na západ si prorazila cestu mezi horskými štíty nejdůležitější řeka oblasti, 725 kilometrů dlouhá Urubamba, která se na horním toku nazývá Vilcanota. Je jedním z důležitých pramenů Amazonky. Na řadě míst kličkuje úzkými kaňony a je divoká a dravá. Protéká však i nivami takzvaného posvátného údolí, kde příznivě působí na vysokohorské zemědělství. Toho Inkové hojně využívali a založili zde řadu sídel. Jednou z nejzajímavějších inských lokalit je Pisac. Dnešní městečko leží v úrodném obdělávaném údolí. Jeho název pochází z kečuánštiny a znamená koroptev. Prudké svahy okolních hor pokrývají terasy zbudované jako součást inského zemědělství. Inkové, kteří neměli k dispozici žádnou mechanizaci, vybudovali kamenné zdi a pak sem ručně dopravili úrodnou půdu z údolní nivy. Zemědělství ale samozřejmě provozovali i kolem řeky, jejíž tok z důvodu získání další půdy napřímili. Návštěvník Pisacu prochází několika skupinami staveb. První, Quantus Raquayi, byla vybudována ve výšce 3450 metrů nad mořem. Zdi staveb jsou postaveny z kamenů spojovaných hliněnou maltou a vytvářejí systém za sebou propojených místností. Komplexy inských staveb, nejen v Pisacu, bývají na vyvýšených místech. Určitě v tom hrály roli důvody strategické, ale i skutečnost, že na vrcholcích hor nebylo možné provozovat zemědělství. Proto zde Inkové stavěli obydlí a naopak pracovali na níže položených úzkých, zúrodněných terasách. Skupina staveb Tayacuasa, soutězka papoušků, je vybudována nejen z lomového kamene, ale jsou zde i mohutné zdi z dobře opracovaných kvádrů. Zde žila pravděpodobně vyšší společnost tehdejší doby, o kterou se opíral Inka, tedy šlechta a kněží, kteří zajišťovali správu země a obstarávali obřady. Se zánikem Inské říše všichni zmizeli, ale možná právě tyto ženy jsou jejich potomky. Terasy pod sídlištěm přesně kopírují charakter kopce. Někde vytvářejí poměrně široká pole, jinde úzká políčka připomínající schodiště.
Inkové budovali kvalitní horské cesty, které se zachovaly doposud. Byly důležité pro správu říše. Při obrovských vzdálenostech v Peru a v horském terénu byla jejich síť jednou z důležitých opor úspěchu inské společnosti. Tato skupina budov se nazývá Inský Pisak. Zde žili zemědělci, kteří obdělávali terasy. Leží ve výšce 3320 metrů nad mořem a podle mínění archeologů toto místo nebylo před Inky nikdy obýváno. Osídlení zde založil kolem roku 1440 Inka Pachacuti. Důležitou roli při tomto rozhodnutí hrála i nutnost vnější obrany Cusca. Pisak byl důležitým bodem inského světa až do 30. let 16. století, kdy ho zničili Španělé. Teprve o několik desetiletí později pak vybudovali v údolí na břehu Vilcanoty dnešní koloniální Pisak. Přestože se lokalita nachází ve vysoké nadmořské výšce, můžeme na některých klimaticky chráněných svazích vidět rozmanitou teplomilnou květenu. Připomíná východní svahy And, které se postupně přeměňují v amazonskou nížinu. Asi 30 kilometrů na východ od Pisaku se nachází osada Chinchero. Indiáni ji považují za místo, kde se zrodila duha. Má venkovský koloniální styl a byla rovněž postavena na bývalých inských stavbách. Evropana uchvátí zdejší pestrobarevné trhy, které mají základ už v době Inků. Na nejvyšším bodě Chinchera je vybudována typická andská zvonice a křesťanský kostel. Španělé ho postavili na místě původního inského chrámu. V Chincheru se více než kde jinde mísí unikátním způsobem prvky původní inské architektury s koloniálním stylem. Osada leží ve výšce 3760 metrů nad mořem a je nejvýše položenou v posvátném údolí. Historikové se domnívají, že Chinchero postavil Pachacutiho syn Inka Tupac Yupanqui a sloužilo jako jeho odpočinkové sídlo. Nechal zde vybudovat i systém zemědělských teras a akvaduktů, které se částečně využívají k zemědělským účelům dodnes. To, že se jedná o stavbu budovanou pro krále, svědčí i dokonalost opracování kamenů, ze kterých jsou zdi postaveny. Zdejší zemědělská půda, uměle dopravená na terasy, je považována za nejúrodnější v posvátném údolí. Pěstují se zde pro tuto oblast typické plodiny jako brambory, ojuko, kinova a fazole. Na několika místech můžeme vidět i do skály vytesaná sedátka. Odtud sledoval Inka a jeho blízcí rituály. Necelou hodinu jízdy autem z Chinchera jsou Salinas de Maras, Soliska u Maras. Jedná se o velice zajímavou přírodní lokalitu, kde lidé po staletí získávají sůl.
V úžlabině hory vyvěrá voda s velmi vysokým obsahem soli. Prameny jsou aktivní především na jaře. Sůl se na povrchu usazuje a velmi důmyslným systémem řízeného dobývání se pak získává. V lokalitě je vybudováno na 5000 malých solných rybníčků. Některé mají plochu jen několika metrů čtverečních. Rybníčky leží kaskádovitě pod sebou a voda, která jimi protéká, je postupně zanáší solí. Každý rybníček patří jedné rodině a ta z něj dobývá sůl pro svoji potřebu. Její povinností je dodržovat určité technologické postupy, které se týkají především systému vzájemného propojení mezi jednotlivými rybníčky a tím optimálního průtoku vody. Kousek od Salinas de Maras je zajímavá inská lokalita Morai. Leží ve výšce 3500 metrů nad mořem a tvoří ji 3 vedle sebe ležící kruhové objekty. Po incích se zachovaly v tomto stavu a dnes jsou postupně rekonstruovány a opravovány. Největší z útvarů je tvořen 14 terasami o celkové výšce přes 30 metrů. Kruhy byly na náhorní plošině vyhloubeny uměle. Přesný účel této terénní stavby neznáme. Nejčastěji je však vysvětlována jako pokusné zemědělské centrum. Mezi jednotlivými terasami jsou vybudovány pro Inky typické kamenné schody. Vzhledem k hloubce jednotlivých teras, k jejich orientaci a vanoucímu větru je rozdíl teploty mezi jednotlivými místy v Morai až 15 stupňů Celsia. Navíc skutečnost, že na jednotlivé terasy byla navezena hlína z různých míst, napovídá jmenovanému účelu. Vzhledem k existenci základů chrámu bylo Morai i kultovním střediskem. Asi 75 kilometrů od Cusca, na samém dně posvátného údolí, leží na soutoku Urubamby s říčkou Patacancha ve výšce 2800 metrů nad mořem město Ollantaytambo. Okolní majestátní hory atakují 5000 metrů. Vedle Cusca, Machu Picchu a Pisaku patří k nejnavštěvovanějším inským památkám v posvátném údolí. Dnes je Ollantaytambo koloniálním městečkem s velmi populárním místním trhem zaměřeným na turisty a s typickým čtvercovým náměstím. Na okolních skalnatých svazích je řada inských staveb, které svědčí o důležitosti místa. Měly jak hospodářský, tak vojenský charakter. Ollantaytambo je trvale osídleno od 15. století. Spodní části řady zdejších staveb byly stejně jako budovy v Cuscu vybudovány Inky z obrovských kamenů. Nad dnešním Ollantaytambem, které se nachází v rovině, je turisticky určitě nejzajímavější částí lokality monumentální inský komplex. Byl vybudován ve skalním masivu nad místní částí Arakamba. Pohledově dominantní jsou především terasy Pumatalis. Nad nimi se vypíná hora Cerro Bandolista. Než vstoupíme do archeologického areálu, přivítá nás muž v kostýmu Inky. Inská říše získala Ollantaytambo mocensky v polovině 15. století.
Konkrétně to byl Inka Pachacuti, který ho začlenil do svého osobního majetku. Město obohatil řadou staveb. Ollantaytambo spravovali inčtí šlechtici zvaní Vanakunou. Jejich úkolem byla osobní ochrana vládce. Přesný plán inského města již nelze rozpoznat, protože ho Španělé přestavěli. Základem ale bylo 7 paralelních ulic, které byly pravoúhle protnuty jinými ulicemi a celek tak vytvářel šachovnici. Říčka Patakanča je osou inského sídliště. Vodu měli Inkové v oblibě a na řadě míst budovali osvěžující lázně. Stejně tak v Ollantaytambu. Pod inskými ruinami je plachtami kryté tržiště, které existovalo i za Inků. O tom, že bylo Ollantaytambo královským městem, svědčí, stejně jako na řadě míst v Cuscu, způsob opracování kamenů, který je typický pro stavby, které využíval Inka. Jednotlivé kvádry jsou vyhlazeny tak pečlivě, že naprosto dokonale zapadají do sebe a drží bez jakéhokoliv spojení jen vlastní vahou. Na vrcholu teras budovali Inkové chrám boha slunce. Stavba z obrovských monolitů však nebyla nikdy dokončena. Způsob spojování kamenů svědčí o její mimořádnosti. Pod skalním převisem, v místech, kde žili Vanakunou, je zrekonstruováno několik původních domů. Byly to jednoduché stavby a měly střechy z přírodního materiálu. Návštěvníka určitě zaujme technologie, jakou byly spojeny s kamennými zdmi, spojovanými hliněnou maltou. Ollantaytambo sehrálo důležitou roli v posledních fázích inského státu. V roce 1536 se zde ukryl před Hernanem Pizarrem Inka Manco Yupanqui a Pizarro nakonec s nepořízenou odtáhl. Poté založil Manco Yupanqui na východních svazích And ve městě Vilcabamba novoinský stát, který Španělům vzdoroval ještě 50 roků. Vydáme-li se z Ollantaytamba proti proudu říčky Patakanči, budeme procházet téměř liduprázdnými andskými údolími. Na jednom svahu narazíme na malé inské sídliště Pumamarca. Vedle monumentálních staveb v Ollantaytambu je malou ukázkou osady inských zemědělců. Tvoří ji asi 15 částečně zrekonstruovaných čtvercových domů. Jsou položeny na náhorní plošině a pod nimi byly vybudovány zemědělské terasy. Kdy byla osada postavena, nevíme. Stěny jednotlivých budov jsou postaveny z lomového kamene, který Inkové spojovali hliněnou maltou a vše pak překryli hliněnou omítkou. V Ollantaytambu můžeme nasednout do vláčku úzkokolejky a vydat se posvátným údolím na severozápad. Cesta vede divokým údolím řeky Urubamby.
Řeka je už poměrně velkým tokem a vzhledem k tomu, že na asi 25 kilometrech klesá o 800 metrů, je proud divoký. Prudká údolí jsou porostlá tropickou vegetací a protože je zde velká vlhkost, jsou stále v mlžném oparu. Zde leží poslední místo našeho putování po Peru, Machu Picchu. Legendární inské město je ukryto v sedle obklopené horami. Přestože z prudkosti svahů máme pocit velké nadmořské výšky, je nejníže položenou inskou památkou, kterou jsme navštívili. Leží ve výšce 2450 metrů nad mořem, tedy skoro o 1000 metrů níže než Cusco. Proto je zde i mírnější klima. Machu Picchu je dnes světovým turistickým fenoménem. Ne proto, že by zde bylo o tolik více zajímavostí než v jiných inských lokalitách, ale díky jedinečnosti místa, na kterém bylo vybudováno. Pisak nebo Ollantaytambo jsou zasazeny do skalnatých na vegetaci chudých velehor, kdežto velice prudké svahy v okolí Machu Picchu, které vyhlodala Urubamba, pokrývá bujná zeleň a to dává místu jedinečnou atmosféru. Vrcholky okolních hor jsou střídavě mnohokrát za den v mracích. Machu Picchu leží v horském sedle. Z jedné strany se nad ním tyčí Huayna Picchu, kolem které vytváří řeka Urubamba meandr. Z druhé strany pak je vrchol Machu Picchu. Pro obrovský zájem návštěvníků je jejich denní počet redukován na maximálně 2500 lidí. Je zde stále plno, a to i přesto, že cizinec zaplatí za jednodenní vstupenku s dopravou z Cusca kolem $300. Areál je ale obrovský a návštěvníci se především v jeho okrajových částech rozptýlí. Takže se zde i v klidu napasou lamy. Za objevitele Machu Picchu je označován Američan Brigham, který místo v roce 1911 navštívil. Nicméně o lokalitě se vědělo již dříve. Bylo zde několik Evropanů a pak Indiáni, kteří Brighama na Machu Picchu upozornili, zde omezeně i hospodařili. Brigham ale o této lokalitě jako první informoval svět, spopularizoval ji a vedl zde první vykopávky. V jedné věci se ale mýlil. Machu Picchu totiž považoval za Vilcabambu, centrum novoinského státu, která však leží více než 100 kilometrů na severozápad. Machu Picchu znamená Stará hora. Město založil v polovině 15. století Inka Pachacuti. K založení města jistě vedla mimořádnost místa, velice úrodná půda v okolí a možnost závlah. Lokalita je funkčně rozdělena na zemědělské terasy, čtvrt pro šlechtu, obřadní místa a čtvrt pro běžné občany. Odhaduje se, že Machu Picchu nemělo více než 1000 stálých obyvatel. Podle antropologických měření byla průměrná výška žen 147 cm, mužů pak 158 cm. Jejich zdravotní stav nebyl nijak valný a odpovídal způsobu života, který vedli, a možná i původu. Vesměs těžce pracovali na budování a udržování teras a věnovali se zemědělství. Jedna z teorií říká, že zde mohli být vedle Inků i takzvaní Mitimaes, tedy lidé pocházející z jiné části Inského impéria, kteří byli posláni do anských měst na práci.
Pokud pocházeli například z pobřežních oblastí, jistě jim dlouhodobý pobyt ve výškách nad 3000 metrů nad mořem mohl způsobovat zdravotní problémy. Proč bylo město opuštěno, včetně doby, kdy se tak stalo, je předmětem spekulací. Vzhledem k tomu, že nebylo zničeno a vyrabováno, je pravděpodobné, že se o něm Španělé díky nepřístupné poloze nikdy nedozvěděli. Zůstalo tak jedinečnou památkou inské civilizace.